občanskou iniciativou ICDV, já se potom ještě k tomu vrátím. Účastníci srazu se shodli na podpoře petice proti přijetí vládního zákona o vyrovnání státu s církvemi, petičního výboru zmocněnce paní Evy Novotné Spora a Alternativy. Účastníci se shodli na svých protestech, že se na svých protestech zasadí o ukončení nehorázné a nedemokratické činnosti soukromých exekutorů. Dále se shodli na takzvaném veřejném prostoru, že se na takzvaném veřejném prostoru nebudou vzájemně verbálně napadat. Že pověří oslovením a pozvánkou na sraz což jsem učinil po internetu, a jak vidíte, tak se i povedlo. Občanské iniciativy se dohodli, že organizační složka NIO připraví program jednání na sraz 8.9.9. dneska. Dohodli se dále, že pověřují paní Soniu Cifári medializací a propagací jednání a výstupů občanských iniciativ združených do složky NIO. K tomu našemu setkání ještě bych chtěl dodat, že si neosobujeme právo tady zakládat nějaké hnutí, politickou stranu, nic takového. Naše setkání by mělo vést k diskuzi a případné shodě na postupu za cílem, který byl uveden na pozvánce a projednání možností a prosazení společenských změn. Tak to je zhruba na úvod, co se dělo, abyste byli všichni zhruba v obraze, co se dělo na minulých setkáních. Já jsem se chtěl ještě zmínit, proč jsem říkal, že se zmíním o ICDV. Bohužel tady žádný zástupce ICDV není, ale je na tom festivalu přislíbeno, že